tento rok 2022 na Těchově se schází místní rodáci, hosté, hasiči v oslavě 110. výročí založení místního sboru. Rozvíjí útok. Jo. Mezitím, ale musíte našroubat do mašiny jo, jako hadicu. Už máme. Zabudla kde je! Zachraňte to! Pomoc! A všechny další, které mohli, tak začali hasit. Tak vidíte, že první voda, se kterou bude snad uhasit ten vzniklý oheň, tak teda se v rukou dobrovolníků blíží k místu požáru. Ano, tak teď se vylila, to se někdy stává. I to je riziko hasební hašení ručně. Technika, jednak už to byli hasiči dobrovolní. My děkujeme první ukázce. Děkujeme. Tam je oheň! Rozpička! Pozor, kevně čelem! Raz, připravit se na útok! Ještě rozpička je důležitá, aby potom ty svaly nestuhly v tu nejméně vhodnou chvíli. Takže zatímco nám hoří, tak se oburští hasiči rozcvičují. Aby potom neměl nějaké zranění. Tak a teď už to vypadá, že tedy začnou svůj zásah s ruční stříkačkou. Je potřeba se ještě posilnit, to je pravda. Protože ten požár, respektive likvidace požáru bude náročná. Tak je potřeba se na to posilnit, aby bylo hodně sil na... Tak a ty ruční stříkačky se budou snažit, nebo respektive nebudou snažit, ale už jsem přesvědčen, že ten požár uhasí. Jak vidíte, tak už měl takovou první improvizovanou cisternu, takže nejdříve se musí naplnit. Já si myslím, že jsme potleskem mohli tak jako trošku povzbudit, aby to všechno rozvinuli, naložili tak, to je ono. Aby měli motivaci. Tu asi co nejdříve, takže jak vidíte... Naduj něco, já už nemám vodu! Ruční stříkačka se nám plní. Automatizace, žádný spalovací motor, nic takového, prostě všechno, jak se říká, lidský pohon. Všechno bylo na lidský pohon, takže samozřejmě bylo to náročné na fyzičku. Bylo to náročné na to vůbec tu ruční stříkačku ručně dotlačit. Jednak k nejbližší vodní nádrži.
A potom také samozřejmě k tomu samotnému požářišti, protože, jak jistě všichni víme, vždycky hoří v tom nejhůře dostupném místě. A předtím se začalo hasit a je vidět, že obrovským hasičům to občerstvení prospělo, že myslím si, že už chytli určitý rytmus. Ano, ano, a už se začíná ručně hasit. Tak čekáme na vodu. Kdyby to bylo, kdyby se závodilo s ručníma stříkačkama, to by byly časy na požárním útoku. Tak jak hasí mládež. Vypadá to, že voda už se nám blíží, ano, a už jsme teda dostali vodu na místo požáru. Vidíte, nezávidím to těm dvěma, protože všechno to bylo hezkýho, a s malama vlastně, že by to zvládlo. Je tady pár. Je na páni! Děkuji, myslíš mi kvěli. Tak a jistě zasloužená odměna, jelikož požár byl zdolán, požár byl uhašen, tak samozřejmě si hasiči zaslouží schladit řízeň. Děkujeme také všem na zdraví obůrským hasičům, protože děkujeme, že nám tady předvedli ruční stříkačku. Jak vidíte, bylo to velmi náročné. Děkujeme vám. Takže vidíte, to odpoledne začalo velmi, velmi rychle, vzalo to rychleji spát. Viděli jsme vlastně prvotní zásah občanů. No jinak samozřejmě točíme tady pivo Ferdinand 11 stupňů. Jak jsem říkal dále, můžete si koupit palačinky, párky v rohlíku. Budeme historii trošku dál. V letech 1830 až 1835 dal knížní sám opodál vesnice Vistoviti na lesním pozemku dělnickou kolonii. O 32 domcích v jedné řadě zvanou Obůrku a ten název zůstal dodnes. Svoboda jako náčelník, Jaroslav Šebela vykonával funkci jednatele, Josef Novohradský byl místovelitel, Josef Kučera strojník a výborně. Takže už přerušíme exkurs do historie, máme tady další ukázku, pární koně s přednou stříkačku. Tak a nyní tady vidíme začátek zásahu dobrovolných hasičů z Bořitova na historické pární koně spřežné stříkačce. Takže jak vidíte, už to bylo, doba technické revoluce pokročila trošku dál. Už se to netáhlo ručně a používala se koňská síla. A ta stříkačka je tady parní. Co se týká nějakých základních údajů, tak tato parní stříkačka byla vyrobena v roce 1912 výrobce R.A. Smekal z Latiňany. Čerpadlo je pístové dvojčinné. Ucpávka lojová šňůra, maximální tlak 10 atmosfér, výkon čerpadla 750 litrů za minutu. Akceschopnost za 12 minut. To bylo tedy několik technických údajů o této unikátní parní stříkačce, která teda byla tady na koni. Jistě vidíte, že to nebylo jednoduché, že to trvá, že se ta pár... Čerpat si vodu! Ale já si myslím, že si to slyšíte, tak už si užijte našení. Thank you.
Tak máme uleženo, děkujeme. Tak jistě si pořitovští hasiči, dobrovolní hasiči zaslouží potlesk za ukázku likvidace požáru pomocí parní koně z přežné stříkačky. Samozřejmě s těmi koněmi není lehká práce, ten parní stroj byl těžký, vidíte, jak statné koně dobrovolní hasiči Bořitovi mají, aby vlastně odtáhli tento těžký stroj. A bořitovští jazyči se podle, jestli předpokládám správně, chystají odjezdu. Dostali rozkaz. Tak, a dobrovolní hasiči z Bořitova na parní koně z předné stříkačce odjíždí, děkujeme. Tak to bylo ten pěkný, děkujeme, ještě udělají okružní spalinovou jízdu. Děkujeme. Já hašení pomocí automobilu Daimler. Tak, ale to zase za nějakou chvilku. Ve vídeňském Novém městě ve výrobním závodě Austro Daimler, pojmenovaném po jeho prvním technickém řediteli podniku Paulu Daimlerovi, bez hlavě válců o zdvihovém objemu 2994 cm krychlových, výkon motoru 100 koní. Tento vůz patřil mezi nejlepší vozy. Tohoto vozidla byl hrabě Albrecht Dubský na zámku v Lisicích, který plnil jeho přání. V té době jezdil s tímto vozem do Vídně, mám tady napsáno na kávu, až při rychlosti 100 km hodině při tehdejších cestách, což si myslím, že bylo velmi slušné vozidlo a velmi slušná rychlost na tu dobu. Zadku tvoří 8 lidí, jsou to strojní, v jeho výbavě je v zadní části umístěn naviják na hadice, motor, řadový šestiválec s vačkovým hřídelem v hlavě válců. Začíná ukázka dobrovolných hasičů z Lisic na jejich... Takže první vozidlo, které teda bude likvidovat požár nebo bude simulovat likvidaci požáru na požářišti. Estetického pohledu je to jistě auto velmi zajímavý a pěkný, takže ten hrabě, který to původně kupoval, je vidět, že měl vkus. A vlastně vidíte, jak to vozidlo je přestavěno na to, aby to plnilo ty účely pro hašení. 8 osob, strojník, velitel a 6 hasičů. A v zadní části umístěn právě naviják na hadice, který jste viděli před chvilkou, jak byl potřebný, pomůže vlastně k dobrému a rychlému rozmotání hadic.
hasiči z Lysic s jejich historickým vozidlem. Útok proveden, požár zažehnán. Takže děkujeme, že přijeli k nám na oslavu 40. výročí založení SDA Těchov a přispěli vlastně svým, řekl bych, svým výstupem a svou přítomností k, jaksi, k oživení té požární techniky a její historie, protože přece jen je to určitě unikát. Rozhodně se nejedná o sériovou výrobu, jak jsme dneska zvyklí, je to prostě originál, který se jen tak nevidí. A máme to štěstí, že Lysice nejsou tak daleko od nás a mohli lisičtí přijet k nám na Těchov. Tak hasiči, odjíždím, můžeme vypravit areál potleskem. Na to, že teda uhasili požár na požařišti. Fotografům a kameramanům, abychom si mohli užít. Technického průkazu Veterán, vozidlo Veterán, ve vlastnictví SDH Lysice. A teda klobouk dolů, že od roku 2019. Čtvrtá ukázka, a to ještě nejsme zdaleka u konce. Ještě nás čeká, co se týká hasičské techniky, dla Iveco Daily a hašení vysokotlakem. Takže vidíte, zdaleka nejsme u konce. Kromě hasičské techniky je tady také další. Jsou to formy přestavěné hasičské vozidlo na klasické, když původem teda to bylo vozidlo sportovní, nabídlo z Lysic. Nyní tady veterán přestavěn na Kováma, tady hasiče, na Vedu mládež, Brusla mladší, starší řády, Horecké věci, kteří se pavilonku mistrují, info a vidějí kobylka. Toto družstvo Co byste udělali jako úplně první? Když budeš zařizovat a tak dlouho, to bude dlouho trvat. Co třeba zavolat si někoho na pomoc? Sehnat si něco, s čím to všechno budeš dělat? Nějakou lékárnu nebo něco? A? Říká správně. Chránit sami sebe. No, a máš tam aplikaci? Záchranka. Výborná aplikace, poslouchejte dospěláci taky, ale už to instalujte. To je apka, která té záchrance nadiktuje přesný vaše souřadnice. Takže když budete v černé pričope tady někde v lese, tak oni budou přesně vědět, kam mají jet.